Bude následovat technická přednáška našeho vedoucího vývojáře, inženýra Karoceďáka, která se bude týkat Hyperledgeru, technologie Hyperledgeru a poslední zlepšení. Tak dobré odpoledne ještě jednou. Já bych dnes chtěl promluvit stručně, nebudu příliš dlouho mluvit, aby to tady obecenstvo nenudilo. Trošku o novinkách, implementačních novinkách využití Private Data Collection v Hyperledger Fabric a potom stručně jenom o nějaké možnosti využití nějakých privátních certifikátů pod touto technologií. Nejprve bych si dovolil zopakovat, co vlastně ta Private Data Collections v Hyperledgeru jsou. Mluvil jsem o tom tady minulý rok, ale dovolil bych si to zopakovat. Je to vlastně především nějaký další nástroj, který slouží k izolaci těch dat v tom daném kanálu, který máme. Liší se ovšem velmi výrazně od těch dat, které jsou uloženy přímo v tom daném kanále jako takovém. Je tam možné definovat nějaký subset těch organizací, které tyto data vidí a vlastně vlastní. Ostatní k ním nemají přístup. Takže je tam možná nějaká zase větší granularita toho přístupu k těm datům. Zároveň putují vlastně tím blockchainem trošku jinou cestou, jsou odesílána peer-to-peer mezi těmi jednotlivými organizacemi a jsou i ukládána úplně separátně od těch dat v tom kanále. Jsou vlastně ukládány v samostatné databázi, úplně odděleně od těch ostatních dat. Důležitý prvek je, jak můžeme vidět, funguje to? Nefunguje? Nevadí. Můžeme to vidět tam na obrázku, kdy tam je vlastně nějaký autorizovaný peer a jsou tam vidět v podstatě naznačeny dvě databáze. Jedna je ten privátní stav, to jsou ty private data a potom v tom samotných datech toho kanálu je uložen hash těchto dat, tedy je tam nějaký otisk těch dat a díky tomu je potom možné vlastně, že i ten neautorizovaný peer, který ty data vlastně samotné ty data nevidí, tak pořád vlastně má u sebe k dispozici ten hash a pokud dostane ty privátní data nějakou jinou cestou, tak může ty data vzít, spočítat znovu ten hash a ověřit, že ty data, co dostal, jsou vlastně správná a pravdivá. Zároveň tedy díky tomu, že ty neautorizované peery nevidí ty data, tak stejně tak to nevidí ani ty ordering nody, které jsou dalším tím stavebním kamenem na Hyperledger Fabricu, které vidí taky pouze ty hashe, takže je tam skutečně nějaká ta granularita toho, kdo ty data vidí. Nyní něco k tomu, jak vlastně vypadá to schéma toho ukládání těch dat v porovnání k tomu kanálovému schématu. No, vpravo dole můžeme vidět nějaký nákres toho, jak to vypadá, kdy vlastně v horní části je vidět to schéma toho blockchainu, toho kanálového stavu, kdy tam je nějaký block file, což je ten samotný blockchain, nad tím je postavena nějaká stavová databáze, která vlastně se staví z toho block fileu a umožňuje nějaký snazší přístup k těm datům a vyhledávání v ním. Další částí potom je nějaká databáze, která ještě vlastně drží historii těch jednotlivých klíčů, která tam tedy může a nemusí být podle nastavení té komponenty toho peeru. Zároveň ta historie v podstatě jenom ukazuje zase do toho block fileu, tedy není to jako kopie těch dat jako taková. Ty privátní data se skládají velmi podobně, to schéma je velmi podobné, jak už jsem říkal, ještě úplně pod tím sedí nějaká vlastně dočasná databáze, která ukládá ty data, ty jednotlivé záznamy vlastně v čase mezi endorsementem a commitem těch dat. Následně se ty data vlastně uloží do toho write-set logu, který je na té levé straně a vlastně je to paralela k tomu blockfileu jako takovému. Hlavní rozdíl je to, že ty data nejsou provázány těmi hashi navzájem, není to tedy blockchain jako takový, je to pouze log těch jednotlivých záznamů, který tam je držen. Nad tím je znovu postavena ta privátní databáze, privátní databáze těch stavů aktuálních těch jednotlivých záznamů, ke které se vlastně přistupuje přes to chaincodové API. Je to vlastně ta část, které potom hledáme a přistupujeme. Poslední částí, která teda zatím není implementována, ale je to vlastně plánovaná funkcionalita do budoucna, je znova nějaká databáze držící historie a ukazující do toho write-set logu. Něco k té persistenci dat v těch private data collections, což je ta zajímavá věc, která nás zajímá v tomto případě, protože to není blockchain jako takový, je to nějaká databáze, která stojí vedle toho blockfileu, vedle toho blockchainu jako takového, umožňuje jiné věci, jiné funkcionality. Aktuálně máme dvě možnosti, jak vlastně ty data odstranit, jak je smazat z této private data collection.
První možnost je nějaké přímé volání čin-kódového API, které můžeme volat on demand a můžeme ho tedy zavolat kdykoliv. A druhá možnost je konfigurace block-to-file v konfiguračního parametru, který říká od momentu, kdy byl vytvořen ten blok, který vytvářel tyto private data, po kolika blocích se tyto data mají smazat. Je to tedy kontrolováno interně, nejde to volat on demand, je to v podstatě nějaká interní služba, která tam kontroluje vlastně věk, v podstatě věk těch jednotlivých záznamů a v momentě, kdy už jsou příliš stará podle toho parametru, tak se vlastně smažou. Bohužel vlastně je to poměrně neflexibilní, je to globální parametr pro tu celou kolekci a není možné tedy vybírat ty jednotlivé záznamy, které mají být tímto smazány. Teď, jak se v těchto případech toho mazání chovají ty jednotlivé části? Snažím se trošku pomalu mířit k tomu, jak se to dá využít, tato databáze například ve směru k GDPR a ukládání citlivých dat. Proto tedy, jak se tyto vlastně chovají. Ta dočasná databáze se chová velmi jednoduše, je tam nastavený nějaký maximální čas, po který může držet ty záznamy o těch transakcích, tam můžou být i odmítnuté transakce například, nebo i ty commitnuté tam nějakou dobu zůstávají, ale periodicky jsou mazány a tedy dlouhodobě tam nic nezůstává. Ten parametr je konfigurovatelný a typicky není příliš dlouhý. Ten write set log, ten už je zajímavější. A v současné verzi je to tak, že vlastně ty záznamy z tohoto write set logu jsou skutečně smazány pouze v případě vypršení toho block-to-file parametru. Takže pouze v tento případ se promažou z této části, kdežto z té stavové databáze to maže vlastně ten on-demand call na to chainkódové API. Plyne z toho tedy to, že vlastně to skutečné promazání těch dat nastane pouze u toho block-to-live parametru, který ale nejde volat on demand a není moc flexibilní. A kvůli tomu vlastně v té současné verzi nejde říct, že ty private data jsou nějak GDPR compliant. Což může být problém v jejich využití. Mají teda své využití také té GDPR compliant verze toho blockchainu. Na té technologii jde dosáhnout nějakými technikami, kterých jsem tady možná mluvil minule, nějaké pseudoanonymizaci těch dat a tak dále. Jsou tam možnosti, jak to řešit. V podstatě je i možné tam ty data mít uložená a to promazání vynutit vytvořením nějakého množství bloků a tím vynutit vlastně tu expiraci, ale to je neflexibilní, ničí to vlastně tu kolekci jako takovou. Ještě jsem zapomněl zmínit teda, že ty data tam mohou žít i v podstatě nekonečnou dobu, je možné to nastavit tak, aby se automaticky ty data nemazaly. Důležitá změna, která by měla přijít vlastně v nějakém dalším major releaseu Hyperledger Fabricu, která už je implementovaná, už je vlastně hotový i merge do master branche, jen pouze nevyšel ještě další release, který by tuto funkcionalitu obsahoval, je přidání nějakého nového API volání do chainkódu, které by mělo zajistit právě to promazání celého toho stacku, kde jsou ty data uložena pro ty private data collection. Funguje to, už to je implementováno v podstatě, takže atomicky v ten moment, kdy je to voláno, je ten záznam smazán z té stavové databáze, je nějak označen a následně interně je promazán ten write set log. Není to mazáno atomicky s tou provedením té transakce, protože to může být časově náročné to najít v tom logu všechny ty záznamy, jak se případně ten záznam měnil vlastně v čase, tak tam může být těch záznamů víc a může to být časově náročné a je to tedy provedeno na pozadí. Ale už v tomto případě, kdy vlastně je to možné kdykoliv zavolat to promazání těch dat, se ty private data stávají GDPR compliant a je možné využít i na ukládání nějakých citlivých údajů, což je zajímavá vlastně funkcionalita, která je integrovaná přímo v tom frameworku jako takovém a není potřeba využívat nějakou databázi třetí strany nebo posílat ty data ještě někam jinam. Teď trošku něco ještě k tomu využití těch certifikátů. Já to mám velmi povrchově, nebudu to taky zabíhat nějak do detailu, ale na Hyperledger Fabricu jsou vlastně všechny identity, které se vyskytují v rámci té sítě, ať to jsou peery, ať to jsou orderery, ať to jsou klienti, identifikovány nějakou sadou certifikátů. Ta certifikační autorita, která byla vyvinuta, je tedy možné využít ty nějaké certifikační autority třetích stran pro generování těch certifikátů, které mají pouze nějaké parametry, ale přímo v jádru té technologie je vlastně zavedená podpora pro nějaké intermediate certifikační autority logicky a zároveň i pro revocation listy. Tedy přímo v konfiguraci té sítě je potom zaveden revocation list pro ty certifikáty, které jako už nejsou uznávané.
Většinou je použitá konfigurace té sítě taková na Fabriku, že ty uživatelské certifikáty jako takové, ty klientské certifikáty jsou vlastně drženy tou aplikací a navíc navrch je ještě vlastně implementována nějaká další úroveň autentikace těch uživatelů v určité aplikaci. Můžeme si to představit tak, že ty certifikáty jsou skutečně držené na tom serveru a ten uživatel důvěřuje tomu provozovateli, že ty certifikáty vlastně udrží jako správně. Což v některých případech vlastně není dostatečné, když chceme větší úroveň té bezpečnosti nebo té privátnosti těch certifikátů, kde ten uživatel nechce, aby kdokoliv jiný ty certifikáty viděl a byly skutečně privátní a nikdo jiný s nima nemohl nakládat. Tak ta podpora tam proto je. Fabric certifikační autorita vlastně má podporu pro CSR enrollment, což je Certificate Signing Request. A ten proces je velmi jednoduchý, kdy ta identita je jenom zaregistrována v té certifikační autoritě, je vrácen nějaký enrollment secret, proto aby se ten uživatel mohl vlastně požádat o ten enrollment pro ty certifikáty a zároveň s tím enrollmentem on si vygeneruje vlastně svůj privátní klíč sporu s tím dalším klíčem, což je ten Certificate Signing Request, ten pošle během toho enrollmentu a certifikační autorita odešle zpátky pouze podepsaný klíč. Kdežto ten privátní klíč, který potom se používá k podepisování těch transakcí, které se posílají do sítě, vlastně nikdo jiný než ten uživatel nikdy nevidí. Vidí ho pouze ten uživatel a nikam ho nemusí posílat, protože je potom možné i offline podepisovat ty transakce, které je potom možné odeslat do toho Fabriku. Takže v případě, kdy ten uživatel je skutečně nedůvěřivý nebo je to potřeba, aby ty certifikáty nikdo jiný nikdy neviděl, tak ten privátní klíč nemusí vlastně opustit datové úložiště toho daného uživatele. To je ode mě vše a děkuji za pozornost. Pokud máte nějaké dotazy, tak...